Můžete i hned a kdykoliv na 605 222 007. Fanda a když to zde, samozřejmě nějaký podlavníčky už nám tady chybějou. Celkově bych řekl, že už je to asi 6 kusů, protože byly i vzadu. Vždycky to tak je, že se pak bere odzadu. No a bohužel už to začíná chybět i dál. Nevím, k čemu to těm lidem je, co s tím doma dělají, jestli to mají na gauči nebo někde pro uspokojení. Jinak je to klasická zájezdová výbava, jak jste viděli, je tady kávovár, vepředu televize, je tady teda jenom jedna. Někdy se dávala ještě druhá, ale to je takovej spíš zájezdňáček, nezájezdňáček. Když si k tomu sedneme, tak samozřejmě síťky, které jsou tady v docela dobrým ještě stavu, bývají úplně šíleně vytáhané a tady když se podíváte, tak všude jsou relativně krásný. Pak samozřejmě záclonky, které jsou v žluté barvě, ale prostě nevím, jestli je to vidět. Začínají být špinavý, lidi mají špinavý ruce, kdekoliv kde šáhnou. Ty podlavníky jsou čistý, ale taky, když je vezmou, nebo respektive utrhnou, tak je hodí někam na zem, že a druhý na to šlápne. Je to katastrofa. Jo, ty záclonky taky. Furt by se to mohlo prát. Tady, co se mně vůbec nelíbí třeba na tým, dělají to všude. Prostě jeden do toho hrábne a pak to musí zkusit každý. Myslí to náhodou tak jde. Máte to na každém okně. Na každém okně je to. Nikde tomu nemůžou dát pokoj. Všude to prostě hrůza, no. Samozřejmě je tady klimatizace, klasicky takový ty karosácky, výdechy, osvětlení. Je to auto, co u prvního majitele taky se dá říct objelo Evropu. Už to není takovej rváč, ale je to klasická karosa, šestý kvaltek, paráda. Jediný, co ještě vím, že se třeba dával tempomat, to bylo taky na docela super u toho auta, ale furt to jede nádherně. Řazení pohodlný, vždycky ty krátké dráhy, když si ukážeme, to prostě nemá chybu, že? Jednička, dvoj.
dvojka, trojka, čtverka, za pět, za šest, zpátečka k sobě, přes pružinu dopředu. Vynikající. Žádná námaha pro řidiče, žádná bova, když máte šestý kval, dáváte, takový ty starý, teda Euro dvojku, tak někam vždycky, až úplně se předehnete a skloníte, zařadíte. Tak je to docela, je to trošku už vybydlený, no, něco tady chybí, znak karosy. Tohle to taky nemá chybu, když potřebujete něco napsat, cokoliv, puťovky, nebo něco si vypsat soukromýho. Paráda, toto se jim strašně povedlo, pak už to v těch autech chybí. Už nezačali myslet, nebo nebrali to nejlepší z těch autobusů. Pro řidiče 100% 101. To by bylo asi tak k tomu autobusu všechno momentálně. Za chvíli máme odjezd, jedeme z Brna do Prostějova. Jezdíme to od asi, nebo ne asi, ale jezdí se to od 1. února, ti lidi tady trošku na té lince přibývají. Byl tady malý výpadek, takže už si začínají zase zvykat a začnou jezdit snad trochu víc.